Frede? O Frede, mně se stalo něco strašného. No to je strašný. No tak prosím tebe, nespí. Mně se opravdu stalo něco strašného. A co, žlučník zase směl záchod nebo co? Ale ne, já jsem ztratila peníze. Co? No. A kolik? 200. 200? Já bych ti úplně brečela. No. Za to si toho tak koupíme. Ty ztratíš 200 no. A jak se ti to vůbec stalo? To právě nevím. Já, než jsem šla z domova, tak jsem si vyndala z portmonky peníze na nákup, rozumíš? A portmonku jsem si dala do tašky. A proč do tašky? No, co proč? No tak to dělám vždycky tak. No pak se ale všem není už. Prosím tebe, no a teď se vrátím a portmonka je fuč. To mi asi někdo z té tašky vytáhl. Asi. Asi, no. No to určitě. No já to určitě, když je pryč. No to určitě, protože já ti říkám pořád, že tobě jednou sundá někde v kabát a ty o tom vůbec nebudeš vědět. Protože jsi furt někde v luftě. Ty chodíš jako náměstíčná, no prosím, tady to je. 200 jsou fuč, prosím tě, nech mě. Tak už mi to nevyčítej, no. Ty, mě to mrzí víc než tebe. Co? Ne. Ono tě to mrzí. Ale to se podívejme, ono jí to mrzí, takže vlastně já teď mám být dojatej, že tady nespíváš a nejodluješ, že jo? Že tě to mrzí. Ty. Jsem si mohla myslet. Nech to prosím tě být, vem si svoje. Že já, pitomá, jsem nemlčela. Nemusela jsem ti říct vůbec nic. No, to by se nám dvěstovky vrátili, víš, no. A jako husa ve svý naivnosti ti všechno přiznám. V čem? Co v čem? V naivnosti. No, to je ohromná naivnost. Za 200, tak já bych chtěl být naivní furt. A říkáš husa, tam ještě chybí nějaký přídavný jméno, miláčku. Prosím tebe, nešil, no, tak jsem ztratila 200, no. No to je ti málo, ztratila 200, no. Jednou v životě ztratím portmonku a... Hele, kdybych si zlomila nohu, já tak by to snad bylo horší, ne? Co by na tom bylo horšího? Co? No. Ta noha. No to noha. No to bys ovšem takhle nevyváděl, víc? No proč bych taky vyváděl? No samozřejmě, protože by to byla moje noha, ne, no ne, ty si někde v samoobsluze zlomíš moji nohu, jaká je v tom logika, prosím tě? Ty jsi ale vtipnej zase, no to je vyborný. No. Kdyby si zlomila nohu, tak jednak by ti dali do sádry, to by bylo zadarmo a taky nakrátko. Jenomže když ztratíš 200, tak jsou jednou pro vždycky fuč. To no, je ten rozdíl mezi no, a tou portmonkou. Jako by se tobě něco takového stát nemohlo. Na tvým místě bych mluvila nejmín, na tvým místě bych radši mlčela. No je, a už jsme doma, a už je to tady. Ona se ztratí portmonka, dokonce s penězma, ale ono se bude mluvit o mně. Oni se teď budou vytahovat moje chyby, že jo? No tak prosím, posluš si. A ono se je snad bez chyb. To já neříkám. No, tak. Ale ono, i kdyby se bylo bez chyb, tak ono už by se na mě něco našlo, že jo? Ono už by se něco vytáhlo, prosím, ale no, posluš si, já by jsem se nemuselo chodit já tak jsem daleko, zvědav. Že? No prosím, například. No například? No například? Například, před týdnem se nechal v restauraci no, zapalovat. Naštěstí tvůj. Z prosťáku. A před měsícem se, pokud vím, hledala občanka. Občanka, ale tvoje občanka se našla, jenže 200 korun je jednou pro vždycky, v čudu ti povídám. Ale pokavaď si pamatuj, včera se nechal na ulici stát auták. Včera, on se tam nechává tý stát furt, víš? Ovšem, nezamčej. No, je, teď kdyby ses viděla. No to je ohromný. A jakou máš fantazii? No prosím, pokračuj. Já jsem ohromně zvědavý. Já se nestačím divit, když se na tebe koukám. To snad stačí, ne? Co? Totiž kdyby se ztratil ten auták, tak by bylo 40 000 v tahu. No, a vyčítala jsem ti to. Ani slovo. Ale hlavně, že se tu kvůli mizerným 200 řve. Co? Žve. Ono se tady žve. Žve. Tady se žve? Jo. No to je zajímavý, já jsem zatím nic takového neslyšel. Ale aby ti to nemrzelo, tak se může žvat. A kvůli mizerným 200 říkáš? No to jsem neřekla. Ty jsi řekla mizerný 200. Mizerný jsem neřekla. Já jsem to dobře slyšel, nezapírej to. Neřekla. Víš, jaký to jsou dneska peníze 200? Víš, jak já se musím na 200 nadřít? Ty jo.
Vidíš, s 200 stovkama dneska vidíš do obchodu, tak si můžeš za 200 stovky na v jakékoliv velikosti a pěkně přilavutit třeba. Fajn, tak aby si mi ty 200 stovky nevyčítal, aby si o ten mamon zbytečný nepřišel. Jo, tak počkej, já ti ukážu. Co chceš dělat? Počkej. Co chceš dělat? Počkej, to budeš koukat. Pojď sem, neotvíjte ten nábytek, nikdo se zničí. Půjdu co chceš a dělat? Prodám ten starý náramek od mámy. No to tě nesmí ovšem ani napadnout. Jak to? To je náramek od mojí maminky. To je od tvojí maminky, ale pravicový maminka řekla, že byste náramek. To? Povídám, to tě nesmí ani napadnout. Vidně ho. Je to sem. Mně to všechno jedno. Já ho klidně střelím. Prosím. Klidně ho střelím. Prosím. Prosím, chytrá seš na to dost. Ježišmarja, kde jde je ten náramek? Je, takže my bychom ztratili snad i ten náramek, že jo? Prosím, tohle tady no, tak mě ho ukaž. No tak mě ho ukaž. To jsem teda zvědavý. Protože ty máš takovýhle, Ježišmarja, Ježíši Kriste, portmonka. Jaká portmonka? No jaká portmonka, no portmonka, no. No, no. A v ní jsou ty 200 stovky, takže já jsem vlastně měla celou tu dobu tu portmonku v zásuvce, vidíš to? Vidíš to? No to vidím. No. Takže stejně, kdyby ty máš tohle podmanku, tohle to v tomhle no, tom, ty o tom vůbec nevíš. No, takže se vlastně vůbec nic nestalo. No. Co? Co? Co jsi to řekl? Nic. Že se nic nestalo? No tak to. No nic. A to, že místo odpočinku já mám nervy v kýblu, to je ti fuk, že jo? Ahoj, kočička. Alfrede, já jsem... Mně se stalo něco strašného. Co? Aha, co by se tobě asi tak mohlo stát strašného, nechceš mě říct? Ty mi budeš určitě hrozně nadávat. Já? Co pak už jsem nikdy nadával? Prosím ne, ne, budeš. Já totiž... Já... Co je to? Proč pláčeš po tom, co se ti stalo? No co, no tak mi to pověz. No tak mi to prosím tě pověz, já jsem tě přece ještě nikdy neukous nos, nebo ukous. No co? No teď já nevím zase nic, já ti nerozumím, co jsi ztratila? Že jsem ztratila portmonku i s penězma. Vy tomu pláčeš, portmonku i s penězma, no. To jsi tam měla jistě pár drobných, viď? No. To je právě to. Co? No kolik? 20? 120. Prosím, 120 korun, smlík. Přičem si dáváš peníze, no. Co se dá dělat, to se může stát každému. No, ty jsi tak hodný, Alfrede, ty jsi tak hodný. No proč, říkám, to se může stát každému, no, dovolíš jasné. No, to bylo 200. Počkej. Agresivně, anebo... No tak 200 korun, to jsou peníze, ale... Jak se říká, život dal, život vzal, horší by bylo, kdyby si zlomila nohu. Že jo, my... No. Alfrede, mě to stejně strašně mrzí. Ale takhle přece nemůžeš vyvádět na 200 korun. Když si vzpomeň, já taky nejsem, tady jsem nemohl minulý týden najít občanský průkaz. No, hledal jsem ho asi 14 dní a před týdnem jsem ztratil taky tvůj zapalovač v restauraci, vzpomeň si. Řekla jsi mi něco, no řekla jsi mi, ale já jsem, a včera, to ty ani nevíš, já ti nechal na ulici zaparkovaný vůz, ale ne to, ne tohle to. Zamčenej, no víš, co by to bylo, bratru 40 tisíc, takže 200 korun proti tomu. Co? To je ještě horší, než kdyby si mi nadával. A proč bych ti nadával kvůli mizerným 200 stovkám? Prosím tě, víš co, už o tom nebudeme mluvit. Tak dobře. Tak už o tom nebudeme mluvit. No. Opravdu. Já o tom musím mluvit. A proč ale? Co pak to nechápeš? Ne, to nechápu. Já jsem toho plná. Celá plná. Probo, Evičko, to je nesmysl. Říkám, nejlíp je o tom vůbec nemluvit. Jako by se nic nestalo. No. Tak dobře. No vidíš. Ale já tě znám. Jak to? Ty o tom nebudeš mluvit, víš? Ale uvnitř se budeš
Žrát. Já a že... Prosím tě, copak jsem primitiv. Seš, miláčku, seš. Jinak seš tedy ohromně velkorysej tedy. Snažíš se, ale jakmile šlo o peníze, tak jsi vždycky byl strašný primitiv. Ne, počkej, strašný. Prosím, prosím, poslušně, já jsem teda primitiv, ale já už nebudu říkat vůbec nic. To je to nejjednodušší. Tak když já se trápím, jo, tak ty budeš mlčet, pít a tvářit se jako vrah. Ovšem pít se nebude. No, prosím. Teď už budeš mít před očima pořád ty mizerný 200. Já to poznám. A já budu chodit do koupelny plakat. Prosím tě, Evo, mohla bys mě říct, proč ty všecko takhle dramatizuješ? Já? No jistě, ne. No kdo já, ne. Stalo se něco, říkám, nestalo, co jsme malí děti. Pitomí 200. A ty tady takhle, víš co? Já ti takhle ty 200 vrátím. Ty si myslí, jako že se nic nestalo, že jsi nic nestratila. Utří si slzíčky, usměj se, dej mě pusinku, no a je to. Co je? Ty to děláš schválně. Já? Proč? Ano, ty mě chceš ponížit, abych já si to vyčítala ještě víc. Ježiši. Ano, chceš Maria. Udělat, jaký jsi velkorysej grant, abych já tak si připadala. Jo, jako sociálparazit. Co mám podle tebe teda krutí brko dělat? Nic. Už o to vůbec nemluv. Tak já jsem říkal, abysme... Dobře, prosím, nebudeme mluvit. Já si vezmu zase ty 200 takhle. Nejen, že nebudu nic mluvit, aby se na mě nemusela ani koukat, tak já jdu. Klidně, sidi. Já přece tady můžu zůstat sama všemu v tomhletom stavu. Já můžu být už furt sama! Rozumíš, na furt? Prosím. Promiň, já teda nepůjdu nikam, nemusím se jít projít, sednu si tady s tebou a budeme spolu sedět. Co s tou bude mít, to všem nevím. Je tak jedno. Než takhle, tak to si radši jdi. Co jsem, prosím tě, zase řekl strašného? Nic, ale ten tón, jakým jsi to řekl. Co, takže já jsem neřekl nic, ale ten tón ti na to vadí? Tak já ti něco povím, já už toho mám dost. Ty ztratíš peněženku, v ní ztratíš peníze, ale já jsem zase ten špatný. Já jsem ten, který tě ponižuje a který tě ničí život, že jo? To jsem si mohla myslet, že to takhle dopadne. Hlavně, že o tom nebudeme mluvit, že? Hlavně, že jsme grandi. Hlavně, že to kam jdeš? Do hospody. Na pivo. Jen si klidně jdi a nemusíš se už nikdy vracet. Nikdy. Já tady můžu zůstat. Evo, Miško. S tímhle... Evo, podívej se, co jsem našel. Ježiš, to není pod kostnem, možná, ano, přeci mě leží na tvé peněženka. Moment. Jestli tam... No tak, Alfrede, tak. No tak. Ale to je go. Ale tak mi to. Ale... Takže ona, kdyby se bývala ztratila portmonka, tak se nestratili 200, ale 5. Takže ono se tady lhalo. Ale... Ono se mně šidilo, že jo? Šidilo. Ale ten teátr, co si kolem toho nadělal. Teátr já? Samozřejmě. A neříkala jsem ti to? Jakmile jde o peníze, tak jsi učiněnej primitiv. Ty jeden